Matar. Ahoj, a co nám zaspíváš? A my nám bodlím ten park. Co jo, takže k tomu proto ta kapuca, že jo? Tak jo, tak jdem na to. Walking in your shoes, candy on the top, just candy on the top. And every step that I take is another mistake to you. Candy on the top, just candy on the top. Diplom a malý dáreček. Berte to jako poděkování od nás, od školského zařízení Kroužky, za vaši práci pro děti, protože to, co jsme tady viděli, co děti učíte, to je opravdu úžasné a máte můj hluboký obdiv, že se dětem takto věnujete. A já vám něco povím, co jsem se dozvěděla v zákulisí. Tahle ta krásná slečna normálně není profesionální zpěvačka, jak by se mohlo zdát na první poslech, ale je to budoucí imunoložka a genetoložka. Říkám to dobře? No, tak trochu. Imunologie a genetika možná, no. Ale učit děti v Kroužkách je lepší, že jo? Určitě. Děkuji za reklamu. Tak hezké Vánoce a ahoj, Gasi. Ahoj, Diana. Krásný.